Zdár! Já vás vítám u nové minisérie na hru Neverending Nightmares. Proč minisérii? Protože podle všeho ta hra není úplně nejdelší. Vyjde nás to na pár dílů. Každopádně bych to chtěla projet celé. A teda něco o hře. Nevím, jestli se to dá přímo nazvat adventurou. Každopádně bych to jednoznačně označila za hororovou hru. S tím, že tady hra vyšla pod Infinite Up Games. A vyšla 26.9.2014. A jak za chvilku uvidíte, hra má krásnou 2D grafiku, opravdu dost creepy grafiku. A designoval to Matt Gilgenbeck, nebo Gilgenbeck, já teď přesně nevím, jak se to vyslovuje. Každopádně tenhle chlapík trpí obsesivně kompulzivní poruchou a depresí. A podle jeho slov se tady tyhle ty dvě, nevím, jestli se to dá přímo nazvat nemocemi, asi jo, dost promítají právě do té grafiky a vůbec tak pro něj celkově je to docela dost osobní projekt. A podle jeho slov by to teda neměl, prostě neexistuje člověk, který by to líp vyjádřil. Tak, já se podívám do nastavení, co tady máme? Máme tu screen resolution, to necháme. Řekne mi někdo, jak se vrátím zpátky. Převracíme se escapem. Grafik kvality dáme extreme. I když mi to pravděpodobně se přehraje, to snad ne. Určitě se podíváme, jak se to ovládá, takže VSAD mezerníkem vcházíme, sprint shiftem a escape můžeme hru pauznout, to je úžasná informace. Ano, English, prosím, děkuji. Každopádně nevím, jestli... Dáme play? Jasně. Silně doporučujeme hrát hru se sluchátky, protože ona hra celkem dost zprávy stojí na zvucích a na hudbě. A podtrhuje to docela dost atmosféru. A... No ne, ne. Tak, teď se to ještě víc zesílilo. Dobře, ano, já vím, já jsem se dívala na to ovládání. Každopádně podle mě hra není úplně vhodná na delší natáčení, takže já bych to viděla na nějaké videjka kolem 20 až 25 minut, protože jak se říká, netočte něco, co by vás nebavilo sledovat. A mě by to nebavilo sledovat delší než 20 minut, nebo 25 minut. Dobře, tohle by měla být naše sestra, která se jmenuje Gabi. A chlapík, kterého budeme ovládat a který je náš hlavní hrdina, se jmenuje Tomas. A právě tady Tomas trpí nočními můrami. A tahle hra má opravdu výstižný název. Neverending Nightmares, neboli nikdy nekončící noční můry. On totiž tady Tomas, když se vzbudí, nebo respektive, když tady umře v téhle noční můře, tak se vzbudí, ale problém je ten, že on se vzbudí do další noční můry. Což je fakt na zabití. Tak jo. Zkusíme tady vejít. Ale prosím tě, vejít jsem řekla. O šikovných hoch. To je, nemůžu zvyknout na to ovládání. Ovládání na šipkách, teda respektive ne na šipkách, já to používám v PSAD, ale... Prostě, že neovládám na jednou myš, to je strašný nezvyk. Vidíme něco tom, nevidíme. Jinak to vypadá, že všechny předměty, které mají být, s kterými jde udělat nějaká interakce, by měly být barevné, takže se chvilku uvidíme. Tak jo, se kouknu jenom tak na čas zběžně. Máme 2 hodiny 10 minut. Spadl nám obrázek. Chlape, spadl ti obrázek. Dobře, tohle je pravděpodobně rodina naše. My bychom měli být ten malý klučina blondětý uprostřed a máme tady tátu, mámu a sestru. Asi, typuju. Nic vám k tomu moc neřeknou, ona ta angličtina taky je tady víceméně skoro nepostřehnutelná. Kdo pak je tohle? Nějaký alkoholik. Dobře. To byl možná náš tatínek, nevím. Jsme v nějaké knihovně. Jinak, jak vidíte, tak tma kolem nás houstne. I celkově atmosféra. Dobře, tady máme nějaký úryvek
pravděpodobně možná náboženský nějaký, nevím, nechce se mi to luštit. Tady je další obraz, ale na ten se nemůžeme podívat a ten by mě zrovna zajímal, protože tam je naše sestra a jestli je to naše sestra a za ní je nějaký, ne pekař, ale nějaký dřevorubec. O, zajímavý obraz. Oh, postava ve stínu. Ty zmetko, já jsem tě viděla. Jak mi tady jezdí takový pruh, nevím, jestli to má dělat. Ne, moc jsem se nedívala na videa, nechtěla jsem si to spoilerovat. Ty vole, ptáku debilní. Každopádně, já myslím, že to nějak závažně nějak moc nevadí, protože naopak se mi to líbí, spíš ještě víc to dodává. Tož ty jsi nešikovný, moc dupeš jak slon. A, naopak to podle mě ještě potrhává tu grafiku a tu atmosféru. Dobře, tady někdo krájel maso a pak ho tady rozmlel ve mlýnku a budeme mít sekanou dneska prý, tak jo. K téhle noční muře. To už jdem ven? Tam byly ještě dveře, ale v té ložnici, jak jsme se vzbudili. Já jsem se chtěla podívat tam. Dobře, tak půjdeme jindy, no. Tak si to tady projdeme venkem. Ano, teoreticky bychom prostě měli splnit pár věcí a pak se tady vzbudíme do další noční můry. A zkrátka to má svůj důvod. Já nevím, jak my se jmenujeme příjmením. Je tu nějaká Gabi? Kde je? Tady je, tady andílek. Ano. Oh. Ano, pořád spíme, no jo. Are you okay? You look upset. I'm sorry. My vypadáme trošku prý vyřešeně ty. Vyděšeně vysvětlujeme jí proč, protože se nám zdálo, že umřela a že jsme našli jí hrob. A ona se tam směje, koza. Já nevím, já někdy tyhle ty besny mývám taky a teda rozhodně mi to směšně nepřijde. No prostě máme prý vstát a nemáme se tu válet na posteli. Navíc jsme prý slíbili snídani, že to snídáme pohromadě, ale evidentně jsme zaspali. Teď nevím, do kterých dveří mám jít dřív. O, pěkný obraz. No, výborně. Chlapík si trošku zadýchal, to bude dobrý. Co je tohle za obraz? Proč to má lebku v ruce, pane bože? Jsi divný chlap. Hodně divný. Dobře, tady je cesta do sklepa. Jak vidíte, tak nám trošičku hudba nám dost zvážnila. Vypadá to jako, no vypadá to nádherně, říkat úplně nemůžu, ale vypadá to fakt dobře, jakože prostě atmosféricky. Aha, tady jsme jako v prdeli, no tak tady nejdu. Budeme potřebovat najít nějakou svíčku nebo něco, aby jsme se nemohli, no totiž ve stínech nás víceméně něco může zabít. A to my samozřejmě nechceme, takže půjdeme nahoru a budeme zhánět něco, čím by se dalo svítit. Tady jsou dveře zadělané, pěkny. Pojď. Jú, jídlo na obrázku. Dobře. Zkusíme tam jít. To je asi pokoj naší sestry. Teda nevím, proč by naše sestra měla... No, není to asi není. To je spíš náš, jak kdyby dětský. Tady samý vojáci. Ale nevím, proč bychom měli tu lepku kruci v pokoji. No jasně, je to noční můra, že jo? Zrcadlo. Tady se dá projít ještě? Já, tohle je pokoj naší sestry. Dostatečně creepy. Obraz teda pokoj. Co to tu vzdychá, kruci? Dobře, půjdeme dál. Hodiny nám tu tikají. Wow. Oh, jdu pryč.
Nemám ráda hlasité tikající hodiny v kruci. Ty krávo. Ne, je to hodně pěkně designované, líbí se mi ten nápad strašně. A prostě kdo líp může vymyslet takovouhle creepy atmosféru, než někdo, kdo trpí depresemi, že jo? Sice pak z toho chytají depresi normální lidi, ale ne, že by nebyl normální. Tady je další obraz. Okej. Absolutně netušíme, kdo by to mohl být. Moc nemám ráda tady ty pokoje šicí s těma panama na hadry. Pojď prosím tě. Oh, to jsou lepky, máme. Ale to je pěkná tapeta, hele. Lepková. Dobře, půjdeme dál. A tady jsou poslední dveře a jinak slepá ulička, tak snad to bude něco zajímavého. No, máme tu dost cestí. Tak prvně půjdeme sem. Aha, tak nepůjdeme. Dobře, běž zpátky. Na tohle budeme potřebovat svíčku. Tak pojď sem. A, no, přesně jak na zavolanou, pojď. Výborně. Tak, svíčka je krásně barevná, červená. A jak za chvilku uvidíte, vytváří kolem nás takový pěkný kruh světla. Můj bože. Proč? Jak bych to řekla? Podíváš se, chceš se na to podívat jako? Jo. A můžeme jít dál? Jo, můžeme. Takhle ho musíme obejít. No počkej, ale to jsme my. To je dobré. Creepy, creepy věc. Proč nás odpustil? Jsme se tam tuším ptali. Nevím, proč nás opustil, chlape. Musíme se dostat někam víc, někam jinam. Tady ma to nepůjde, takže asi půjdeme zpátky a zkusíme jít jinou cestou, kde jsme bez toho světla jít nemohli. Do prdele. Kdo zasnul světlo? Vy máte... Oh. Vy máte takové štěstí, že mám tu svíčku. Teda respektive, já mám štěstí. Za náma je sestra. V těch blescích jde vidět, jak to tady osvětlí vždycky. Do skrýpy, ty. Pojď prosím ti, chlape. Klid, klid. To bude dobrý. To bude dobrý. V pohodě. Ježiši. Je dobrý, ty. Uf. Já nevím, máme jít sem. Já nevím totiž, kdy jsme byli a kdy ne. Jo, tady jsme byli. Tady jsme šli úplně zpátky. Skrz ten náš pokoj a tady ty věci. A co je tady na druhé straně vůbec? Spousta křesel, obrazů, křesel. Vás. Jo, tady je ta šunka. A jo, tohle je ten náš pokoj, dobře, takže to bychom jenom tak prošli jako zpátky. Tak půjdeme tady ještě úplně zpátky za roh. Jo, tady je to stále zadělané prkny. Z nějakého důvodu. A teď konečně teda můžeme jít do toho sklepa, protože máme svíčku. Sekera? No počkej, ty jako tady položíš tu svíčku, ovemeš si se... Keru! Co to je? Oh. Ježíši Kriste. Dobře, zbudili jsme se do další noční můry. Nevím, co jsme si to vytrhávali z ruk, nechci to vidět. Ale rozhodně se mi to nelíbilo. No prostě někam půjdeme, ale tohle by se dalo použít na ty dveře, že jo? Ježiši, za náma se dělá tma. Takže je to naskriptované? Nebo se dělá furt? Vypadá to... Oj. Vypadá to, že jak odejdeme, určitou vzdálenost zhasne za náma, takže by nás to nemělo
Úplně zabít, klid, chlape. Vydýchej se, prosím tě. Jako opravdu zajímavý grafický styl. Se musí nechat. Ježíš, běž. Nevím, co to je za zvuky, ale nelíbí se mi to. No, to tvoje vzdychání je asi lepší, hele. Poslouchat. Prosím tě, honem to otevři. Musíme se dostat. A, schody nahoru? Dobře, každopádně teď nemáme svíčku. A, tma. Kruci. Dobrý, dobrý. Tady je dost světla, to je půda. Oh, houpe se nám tu sestra. Sestřičko? No jasně, že otevře oči. To jsem mohla myslet. Dobře. Prý si máme probudit. Nám bylo řečeno. Tam nevím, jestli bych šla úplně, protože tam je tma dole. Nebo počkej, to je šatník, ne? Počkej, já se chci podívat, co tam je. Jo, to je teďka skříň, tam se nedá jít. Dobrý, už jsem si myslela, že jsme předtím prošvihli cestu a to byl asi pravděpodobně taky šatník otevřený. Tak popojedem trošku, já nechci moc zdržovat, takže budeme běhat. I když, jak říkám, série bude asi kratší. Ale je to fakt kusobivý kousek. O, tady je pěkná tma, hele. Pavučiny, panenky rozbité, rozbitá celá ta koupelna. Ty máš růžové kytky. Creepy panenka, nelíbí se mi. Ticho tam na hnoji. Jo, všechno zapavučinované. Tady ty super in cool tapety. Lepkoidní. Kam teď? Oh, jo, tady je obraz, počkej, to je nějaký nový. Já fakt netuším, kdo to je, kdyby tam dali jména nebo roky, aspoň k tomu, ať si ten člověk víc jako zorientuje. Třeba bych si napsala ty lidi, co jsou na tom hřbitově pohřbení a podle toho, jo, tady jsme byli, podle toho by se to dalo víceméně zjistit. Já půjdu teda dál, protože s tady jsme vlastně přišli, já jsem vždycky strašně zmatená, jak jdem z toho pokoje. Promiň, že tě tak honím, chlape, já za to nemůžu. Orlík. Pojď, pojď. Tady lepka. Tady voják. Skříň. A víte, co to znamená? Že se budeme mít muset my schovávat před něčím. Oh, bože. Dobře, půjdeme do pokoje. Tady je tma jak v pytli. Nic zajímavého. Okrady to tu prostě roztrhané opět. Fú. Ne, vypadá to fakt dobře, nevím, líbí se mi to strašně. No ne, ne. Už se mi to nelíbí. No dobře, jdem dolů. Ta hudba je dobrá, ty jo. Mně se to líbí. No tak tyhle ty děti už ne. Mě křvou, mimina nějaké. Že tady se asi dá... Jež, to mi zase panenka. Tady je moc velká tma. To proběhneme rychle. Počkej, nejsme mi zase zpátky. Tady se modlí jeptiškoidní panenka. Asi nejsme zpátky, jsme jinde ještě. My jsme, že opatroníš, ale... No ty máš pěkně vyrvané to oko v hlavě, prosím tě. Jako začínám se dost ztrácet. Můj orientační smysl se začíná projevovat. Tohle je, že by byla naše sestra. Asi jo, a drží v ruce nějakou krabici, nějakou... Nevím přesně, na co to má být, ale... Asi to bude nějaké tajemství. My jsme prošli tamto panenku růžovou. Nevím, jestli to není průser.
jestli se nám nebude počítat do nějaké akce nebo něčeho. Zkusíme to tady obejít opět. Já něco slyším. Možná se budeme muset vrátit, nevím. Jo. Výborně. Ty jsi fešák. Víš to? Trošku přežilkovaný, ale... Fešák. Tak teď bych to teda proběhla. Když můžem. Jo, tak tady půjdeme. Klid už, klid, jo? A tady je to zasypané, takže budeme muset jít dolů. Ech, bože. Dobře. Já jsem zvědavá, jestli jako to má nějaký konec, jestli se jde probudit z těch nočních můr, nebo... nevím, uvidíme. Opět creepy panenka, tentokrát má, nevím, jestli měla předtím roztřísknutou tu hlavu, teď ji má roztřísknutou každopádně. Pojď, vejdi. Dobře, zkusíme to tady. Oh. A tady nic není, kruci. Jo. Ty skřeky těch dětí prostě, to je jako bomba, to je fakt pěkně udělané, ale... A nem se běž schovat do skříně, vole. Jde něco nebo ne? Nic neslyším. Každopádně, když nás víceméně jakoby něco zabije teďka a nebude to jako ten, to prostě co se má stát, tak se víceméně probudíme v téhle té samé noční můře a musíme ji zopakovat, jako, takže... Takhle toto funguje zhruba. Jsou tady ti... v plenkách? Pánové? A ne, počkej, tady už je konec. Tady nejsou. Mi opět hromada pavučin a panenek a všeho starožitného. To jsou kříže na těch tapetách. Vypadá to zajímavě. A zase tahle ta panenka. Ale proč máš takový zděšený výraz? Asi se lekla naší sestry. Nebo má hlad. Chtěla tu šunku, co tam byla napravo na obraze. Dobře, půjdeme dolů. Pojď dolů, strašpitle. Pojď, pojď. Yeah. Ty obrazy s těma lepkama jsou čím dál větší, ale tohle pěkně zátiší docela. Ticho tam nahnojí do prdele. Je tady něco? Není. Paní teda, panenka nemá ani obličej už pro změnu. Zajímavé. Pojď, pojdeme dál. Jo. Tady se mi to nelíbí, jak je tu šero. Tady je dokonce rozmlácená zeď. To prdele, běž, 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 běž. Dělej, vole. Běž tam, běž tam. To je kreten, ty vole. Ježíš, běž. Honem, honem. Než nás to chytne, nebo já nevím, co by nám to mohlo... Dobrý, tady to přejdi to, prosím. Ježíš, jsem se lekla. Ty vole. Tak dobrý, já koukám na hodiny a myslím, že by to pomalu mohlo stačit pro tenhle prvotní úvodní díl. A tuhleto noční můru si teda dáme příště. Takže já děkuju za pozornost a mějte se. Čau.